No jenom vodu, takovou tu ze slivovice. A prosím vás, co se vám dneska nejméně líbilo? Nejméně se mi líbilo to, co se mi nejvíc líbilo. Ale to už jsem zapomněl teda. Nejmě zajímá, co mám ještě hrát? Jo, já bych si myslel, že nějakou známku něčeho třeba. Známku stodoly. Aha, známku stodoly. $100? A to má jenom srbská kapela. V srbštině? Takovou valaštině, srbštině až chorvaštině. Až tam dál. Aha, takže jiho, východu, ten Balkán, aby v tom byli ti cigoši trošku, že? No jasně, no, dobře. Tak dáme to smetanu? Má vlast? Nebo co? Satanu? Satanu, ano, satanáš. Satan náš, který si... Já bych jenom chtěl říct, že nikdo neví, co teď Dan myslí, jako, ani z nás, no. Já taky ne, nebojte se. Dobře, tak česká kapela, ve které hraje Jarda Švec, jo, kdybyste, jak Hanka tam zpívá, jak to bylo, jak to tam je? Hrála v kapele s Jardou Švecem. Hrála v kapele s Jardou Švecem, to je jako myšleno, jako, že ten Jarda Švec to je jako ten zpěvák, jo, se známky punku. Potažmo, jak se jmenujou, no, Vysací ten zámek, no, česká punková kapela.